Ahoj děti, dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná 9 plný kruh. Dívám se na první cvičení. Toto cvičení jsme už několikrát dělali, podobné, takže si jenom připomeneme, co bychom měli umět, abychom takovéhle cvičení dokázali samostatně. Tak první interaktivní cvičení. Jo, podle zadání sestavit znázornění. Tak si přečteme. Máme 9 hokejek, Týna unese 4 hokejky. Tak to znázornění. Máme 9 hokejek, odleva 9 prázdných koleček. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak. A teďka Týna unese 4 hokejky. Tak jednu ze zadu škrtneme, druhou, třetí, čtvrtou. Tak, je to tak? Svítíme zeleně. Tak tohle je správné znázornění. Podíváme se dál. Máme 9 hokejek, Olin unese 7 hokejek. Tak kolik mám dát prázdných koleček? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A nyní, když Olin unese 7 hokejek, co mám udělat? Ano, škrtat. Kolik? 7 odzadu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak, je to tak? Svítíme zeleně. Tak tohle jsme si připomněli tvorbu znázornění. Jdeme na další interaktivní cvičení. Aha, k znázornění vytvořit příklad. Takže tady mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 prázdných koleček. No a mám tady mínus, měl jsem něco brát, ale není zde vůbec nic škrtnutého. 8 minus 0 rovná se, ano, 8. Jedeme dál. Měli jsme na začátku 4 prázdná kolečka, přišel bez, takže minus, 3 nám odzadu škrtnul. 4 minus 3 rovná se, ano, 1 neškrtnuté kolečko nám tam zůstalo. Zajímavý příklad, tak už poslouchám, jak mě radíte. 4 minus, ano, poškrtali všechny 4, rovná se, no a když poškrtali všechny, rovná se 0, takže ještě jedno, poslouchám, ano, 6, minus kolik, 1, 2, 3, 4, a rovná se 2. Tak, to jsme si zopakovali tvorbu příkladu podle znázornění a ještě tady máme jedno ICčko. Tak, přečteme si zadání. Máme 9 hokejek, Iva unese 6 hokejek. Na co bychom se mohli zeptat? Co by nás mohlo zajímat? No, kolik nám zůstalo hokejek, když nám Iva 6 hokejek odnesla? Tak, který příklad vyberete? Ano, zůstaly nám 3 hokejky, protože 9 minus 6 rovná se 3. Tak ještě další. Přečteme, máme 9 hokejek, Eva unese 8 hokejek. Na cože se zeptáme? Kolik nám zůstalo hokejek, takže vyberte příklad. Zase zelený. 9 minus 8 rovná se 1, odpovídám, zůstala nám 1 hokejka. A ještě jednou. Máme 9 hokejek, Véna unese 5 hokejek, na co jste se zeptali? Ano, kolik nám zůstalo a do třetice zase zelený. Tak to byla asi náhoda. Zůstaly nám 4 hokejky, protože 9 minus 5 rovná se 4. Tak a já si myslím, že jsme si zopakovali všechno, co potřebujete vědět, abyste samostatně vyřešili tohle cvičení. Dejte se do práce. máte hotovo a jdeme kontrolovat. Než jste se pustili do samostatné práce, co jste udělali? Já jsem vám to schválně nepřipomínal. Ano, přečetli jste si zadání. Takže ještě jednou. Čti, utvoř otázky a odpovědi, piš a počítej. Takže jste dělali všechny řádky, no a dospěli jste k tomuhle řešení. Tohle by bylo malé, tak já se to pokusím takhle roztáhnout. No a postupně jste objevili tyhle ty příklady na odčítání. 9 minus 0 rovná se 9, 9 minus 1 rovná se 8, 9 minus 2 rovná se 7, 9 minus 3 rovná se 6, 9 minus 4 rovná se 5, 9 minus 5 rovná se 4, 9 minus 6 rovná se 3, 9 minus 7 rovná se 2, 9 minus 8 rovná se 1 a na závěr 9 minus 9 rovná se 0. Je to tak? Bezvadný. Takže já vám gratuluju, že jste takhle dlouhé cvičení zvládli úplně sami.